TV Max uvádí dokumentární seriál o velkých bitvách druhé světové války Bojiště. Bitva na Rýnu, část druhá. Operace Market Garden, britský plán na dobytí mostu přes řeku Rýn, měla být zahájena 17. září 1944. Když do začátku akce zbýval pouhý týden, objevila se řada problémů. Britští plánovači podcenili množství zásob, které si tato operace vyžádá, a tak byli nuceni doporučit vrchnímu veliteli generálu Eisenhowerovi, aby ofenzivu o týden odložil. Eisenhower věděl, že odpor Němců bude den ode dne úpornější a že by každé zdržení jen německou obranu posílilo a spojencům přineslo větší ztráty. K velké nelibosti svých amerických generálů proto vydal rozkaz k přesunu nezbytného materiálu z jihu pro potřeby operace Market Garden. Velitelé spojenců věřili, že oblast plánovaného útoku je jen slabě bráněna. Vytrvalá mlha nad předpokládanými místy výsadku znemožňovala průzkum a navíc velitelé smetli ze stolu informace, které upozorňovaly, že v oblasti zůstaly zbytky několika pancéřových divizí. 17. září byly podle plánu připraveny tři výsadkové divize k seskoku hluboko v nepřátelském týlu. Fáze první. Operace Market Garden. V rámci přípravy na operaci Market Garden bombardovala spojenecká letadla 16. září cílovou oblast i její okolí. Opakovaně byla zasažena stanoviště místní protiletadlové obrany i německá kasárna. Následujícího rána byl zahájen letecký výsadek. Vzhledem k nedostatku dopravních letadel byli výsadkáři vysazováni ve vlnách, což důraz celého útoku oslabilo. V první vlně bylo na tři hlavní cílové zóny schozeno a na kluzácích přistálo téměř 20 000 mužů, přičemž Němci sestřelili jen několik letadel. Mnoha kluzákům se však utrhla vlečná lana a letouny zmizely v nenávratnu. Ze tří útočících formací byl nejdůležitější úkol, dobytí mostu přes Rýn u Arnhemu, svěřen britské první výsadkové divizi. Obavě ze silné protiletadlové obrany města se skočila první výsadková o 12 kilometrů dále. Riskovali tím, že moment překvapení bude minimální a ke vší smůle spolu s kluzáky zmizela i většina obrněných džípů. Divize měla navíc problémy s rádiovým spojením, ale to nejhorší mělo teprve přijít. Okamžitě po seskoku narazili Britové na 9. pancéřovou divizi SS a museli s ní svést těžký boj. Zatímco první britská výsadková divize přistála západně od Arnhemského mostu přes Rýn, americká 82. výsadková přistála s cílem obsadit mosty přes řeky Vál a Mása v blízkosti Nijmegenu. Mezitím severně od Eindhovenu provedla výsadek 101. americká.
Jeho cílem bylo zajistit mosty přes okolní kanály. V době útoku výsadkářů zahájil ofenzivu k severovýchodu i britský 30. sbor s cílem spojit se s výsadkovými jednotkami schozenými za nepřátelskými liniemi. První vlnu, první výsadkové schozenou u Arnhemu, zastavila 9. pancéřová divize SS u vesnice Osterbeck. Až do Arnhemu se podařilo proniknout pouhým 500 výsadkářů 2. výsadkového praporu. Prapor obsadil severní předmostí mostu přes Rýn, ale vojáci 10. pancéřové divize SS jim přechodu přes řeku zabránili a prapor se ocitl v izolaci. Druhá vlna parašutistů byla schozena u Osterbecku a pokusila se prorazit k Arnhemu, ale i ji Němci zastavili. Spojenci se pokusili první divizi schodit zásoby ze vzduchu, ale zásilka minula cíl a padla do rukou Němců. První polská výsadková brigáda se skočila jižně od Rýna, aby se spojila s Brity, ale narazila tu na silnou obranu Němců. Po pozemních silách, jež se měli spojit s první výsadkovou, nebylo v této chvíli ani vidu. září 21. se Britové, kteří drželi severní předmostí mostu u Arnhemu, vzdali. Ztratili tady polovinu mužů. O 4 dny později se 2000 vojáků první výsadkové, kteří přežili bitvu u Osterbecku, stáhli přes Rýn zpátky a Arnhem tak zůstal v rukou Němců. I když hlavní cíl operace Market Garden, dobytí mostu přes Rýn, se splnit nepodařilo, dočkali se spojenci jinde určitých úspěchů. 30. sbor u Weglu osvobodil americkou 101. výsadkovou, následujícího dne postoupil a jižně od Nijmegenu se spojil s 82. výsadkovou. Po těžkých bojích a navzdory silným německým protiútokům nakonec 82. dobyla most přes řeku Vál. Pro generála Eisenhowera bylo selhání operace Market Garden navzdory částečným úspěchům některých výsadkářských jednotek jen dalším důkazem pošetilosti útoku na úzké frontě. Montgomeryho pověst silně utrpěla a u nejvyššího velitele už nikdy neměl mít svůj dřívější vliv. Rozložení sil, spojenci. Počátkem podzimu roku 1944 už hospodářská moc Spojených států zajistila spojencům nad německým nepřítelem rozhodující převahu. Na západní frontu teď mohli nasadit 14 000 letadel a více než 2 000 tanků. Pozemní vojska, 56 divizí rozdělených do 3 mohutných armádních skupin, operovala na frontě dlouhé více než 800 kilometrů. Vedle obrovské převahy na zemi měli spojenci nad Němci i ve vzduchu převahu 25:1. Jak britské královské letectvo, tak americké vojenské letectvo mělo obrovská množství letounů, uskupených v taktických jednotkách. Bitevní bombardéry, jako byly britské Hawker Typhoony nebo americké Thunderbolty P-47, podporovaly všechny spojenecké pozemní operace. Když to počasí dovolilo, zalétala řada letadel za německé linie, útočila na vše, co se jen hnulo, a téměř úplně zamezila Němcům pohyb za denního světla. Mezitím se za frontou mohly bez obav shromažďovat spojenecká dopravní i obrněná vozidla.
Generál Eisenhower velel třem armádním skupinám. 21., 12. a 6. 21. skupině armád velel polní maršál Bernard Montgomery. Měl k dispozici britskou druhou armádu se 6 obrněnými, 8 pěchotními a 2 výsadkovými divizemi a kanadskou první armádu se 2 obrněnými a 3 pěchotními divizemi a 1 obrněnou brigádou. Dvanácté armádní skupině velel generál Omar Bradley. Měl k dispozici první armádu se 2 obrněnými a 1 pěchotní divizí, 3. armádu s 1 obrněnou a 7 pěchotními divizemi a 9. armádu rovněž s 1 obrněnou a 7 pěchotními divizemi. Šestá armádní skupina sem byla přesunuta z jižní Francie a velel jí generál Jacob Devers. K jeho skupině patřila 7. armáda Spojených států s 1 obrněnou, 5 pěchotními a 1 výsadkovou divizí a 1. francouzská armáda se 3 obrněnými, 1 motorizovanou, 1 horskou a 3 pěšími divizemi. Rozložení sil Wehrmacht. Když vítězství Němců u Arnhemu a vážné zásobovací problémy zastavili postup spojenců, začal Wehrmacht na západě horečně posilovat svá obranná postavení. Jeho základní slabinou byla obecně nízká kvalita záložníků. V září však byl sformován nový, velice kvalitní útvar. Ze 6 výsadkových pluků Luftwaffe byla vytvořena 30-tisícová první výsadková armáda, jež se měla v následujících bitvách plně osvědčit. Obranné úkoly plnily armádní skupiny, které měly sotva více než pouhých 100 tanků a ty zoufale potřebovaly nové stroje. Přestože se v průběhu září dostalo k 10 novým brigádám na západě téměř 500 těžkých tanků a protitankových vozidel, nezkušenost jejich vojáků sehrála rozhodující úlohu. Uvažovalo se i o vytvoření nové pancéřové armády, 6., jež měla být k dispozici pro ofenzivní operace. Tyto plány však hatil nedostatek nových tanků. Německé armádní skupině B, rozložené na severozápadní frontě, velel polní maršál Walter Model. Měl k dispozici 15. a 17. pěchotní armádu, nově vytvořenou první výsadkovou a 5. pancéřovou armádu. Jižní sektor fronty obsadila armádní skupina G, velel jí generál Hermann Balk a tvořili ji 1. a 19. armáda. Celkem měly obě německé armádní skupiny na západní frontě 6 pancéřových divizí a 10 samostatných pancéřových brigád, 9 motorizovaných pěších a 46 pěších a výsadkových divizí. Fáze 2. Západní val. Koncem září 1944 v předvečer krachu operace Market Garden si spojenci byli nuceni uvědomit, že válku do konce roku nevyhrají. Trvaly problémy se zásobováním a teď, když se spojenecké armády soustřeďovaly před další velkou ofenzivou, museli se generálové rozhodnout, jestli se zakopat a přes zimu setrvat v obraně, anebo neustávajícími útoky dále proti Wehrmachtu vybíjet tlak.
Mezitím se ochladilo a přišly deště. Ale spojenečtí velitelé se rozhodli, že Němcům neposkytnou žádný oddech. Ofenziva omezeného rozsahu měla zatlačit frontu až přímo k Siegfriedově linii. Současně s cílem otevřít přístav Antwerpy měly být podniknuty koordinované akce proti zbytkům německých sil v ústí Scheldy. Ústí řeky Scheldy to byly jednotky německé 15. armády, jež spolu s hustými minovými poli bránili spojencům v přístupu k přístavu Antwerpy. Prvního října zaútočila první kanadská armáda na německá postavení na Bevelandu. Přes odhodlaný odpor Němců byl 16. dobyt Wenzdrecht a německé jednotky na poloostrově tak byly odříznuty. Kanadské jednotky sice severní pevninské pobřeží vyčistily, ale k obsazení poloostrova potřebovali ještě další 2 týdny. Němci byli donuceni ustoupit na Walcheren. Prvního listopadu bombardovalo britské královské letectvo Walcherenské hráze a většina poloostrova tak byla zaplavena mořem. Pak první kanadská armáda podnikla mohutný útok z moře i z pevniny. Po týdnu rozhořčených bojů byl Walcheren v rukou spojenců a teprve teď se mohlo ústí začít čistit od min. Spojenecká fronta teď postoupila směrem k Siegfriedově linii. Na severu ji bránila německá 7. armáda, na jihu 1. a 5. pancéřové a 19. armáda. Na severu a jihovýchodě přes Pélské bažiny zaútočila britská 2. armáda, americká 3. směřovala k silně bráněnému sárskému úseku a její pravé křídlo obklíčilo méty. Zatímco 7. armáda udeřila směrem na Strasbourg a Francouzi zaútočili přes Belfort, vstoupili americká 1. a 9. armáda, jež postupovali k Cáchám, do Hertchenského lesa. Jejich cílem bylo dobít Cáchy a dále postupovat směrem k Siegfriedově linii. Útok přes Hertchenský les počátkem října 1944 měl být součástí omezené ofenzívy. Nikdo neočekával, že se změní v jednu z největších a nejkrvavějších bitev, jaké kdy američtí vojáci vybojovali. Američané rychle zjistili, že německá 1. výsadková armáda silně opevnila každé městečko a vesnici, které jim ležely v cestě. Navíc proti nim stál západní val se svými mohutnými obrannými postaveními. Tady nepomohla ani obvykle účinná podpora ze vzduchu. Přesné bombardování znemožňovaly husté lesy. Jeden z hlavních spojeneckých cílů, město Cáchy, patřilo k nejsilněji bráněným místům v celé oblasti. Přestože se Němci bránili velmi odhodlaně a způsobili spojencům těžké ztráty, nakonec 21. října Cáchy padly. Byly prvním německým městem, které spojenci dobili. Rozhořčené boje probíhaly ještě další 3 týdny, až nakonec, počátkem prosince, došly 1. a 9. armáda ke břehům řeky Ruhr. Boje v této oblasti stály obě americké armády 35 000 mrtvých a raněných a několik divizí bylo prakticky zničeno.
Dále na jihu narážela na tuhý odpor zejména v okolí Méd i Petnova třetí armáda. Město konečně padlo 18. listopadu a o týden později třetí armáda zahájila útok proti Siegfriedově linii. Během prvního prosincového týdne už přes odhodlanou obranu Němců proudily průlomy vpřed američtí vojáci i tanky. Zatímco si třetí armáda prorážela cestu Siegfriedovou linií, obsadila francouzská první armáda oblast Belfortu a pokračovala v likvidaci německé 19. armády. 23. listopadu dorazila 7. americká armáda ke Štrásburgu a následujícího dne francouzské jednotky její druhé divize město dobily. V této době už bylo ústí Scheldy očištěno od min a do antwerpského přístavu vplouvaly první spojenecké nákladní lodě. Během prvního týdne prošlo přístavem více než 10 000 tun zásob denně a toto číslo se rychle zvyšovalo. Spojenečtí velitelé si teď byli jisti, že jejich armády budou dostatečně zásobovány a že budou počátkem příštího roku moci proti Německu podniknout mohutnou ofenzivu. Fáze třetí. Výběžek. Při útoku proti Německu museli spojenci ještě před řekou Rýn překonat několik překážek. Teď, když byla Siegfriedova linie na několika místech prolomena, stála jim v cestě řeka Ruhr. Specialisté se s využitím modelů řeky i okolní krajiny pokoušeli odhadnout, co by se stalo, kdyby tu Němci prolomili přehrady a jak by na to útočící síly měli reagovat. Příprava byla velmi důkladná a spojenci věřili, že podobné překážky překonají. Žádný ze spojeneckých velitelů však nečekal, že Němci nehodlají na jejich velkou ofenzivu pasivně čekat. Statisíce amerických vojáků, kteří očekávali, že zimu přečkají v klidu, se staly obětmi jednoho z nejzuřivějších protiútoků v celé historii vojenství. Hitler s velením Wehrmachtu plánovali zahájení mohutné protiofenzivy proti spojencům už od poloviny září. Cílem jejich útoku mělo být dobytí Antwerp. Jejich záměrem nebylo jen dobytí nebo zničení přístavu a přerušení proudu spojeneckých zásob, ale i rozdělení spojeneckých sil na dvě části, jež mělo spojence demoralizovat a jejich vůdce donutit k vyjednávání. K tomuto útoku soustředil Hitler ty nejlepší síly, jež na západě zbývaly. 240 tisíc mužů, rozdělených do 28 divizí a 1200 tanků a útočných děl. Ofenziva začala 16. prosince v 5:30 ráno palebnou přípravou 900 německých děl. O hodinu později se proti americkým liniím vrhly tři německé armády. Frontová linie na západě kopírovala toky řeky Ruhr, Our a Sára. V jižní Belgii se dotýkala Ardenne, kopcovité a místy hustě zalesněné oblasti. Právě tudy chtěl Hitler podniknout útok na mosty přes řeku Másu a dále k Antwerpám. Do ofenzívy nasadili Němci nově sformovanou 6. pancéřovou, dále 5. pancéřovou a 7. armádu
již měli prolomit slabě chráněný úsek mezi americkou první a devátou armádou. Třebaže nápor 6. pancéřové armády postupoval pomalu, její předvoje dokázali prolomit americkou linii a rychle postupovali k Máse. Na jihu 5. pancéřová prolomila obranu neskušené 106. divize, její postup však potom zpomalila zkušená 28. 5. pancéřová armáda nakonec prorazila a dorazila k Saint-Vit a k důležitému silničnímu uzlu městu Bastogne. Samo město, v němž se opevnila americká 101. výsadková divize, se však Němcům dobít nepodařilo. Přestože část německých jednotek Bastogne obešla a zamířila k Máse, hlavní nápor byl zastaven. Pro spojenecké velitele byla německá ofenziva v Ardenách bleskem z čistého nebe. Nikdo netušil, že Němci jsou schopni podniknout útok takového rozsahu, a nikdo si ani nedokázal představit, že by Hitler byl schopen takové hlouposti a riskoval všechny své zbývající síly v jediné velké hazardní hře. Zmatek ještě prohlubovala skutečnost, že Němci nasadili speciální jednotky oblečené a vybavené jako Američané. Za úspěch svého útoku vděčili Němci z části počasí. Řada útočících vojáků byli veteráni východní fronty zvyklí na drsnou zimu. Hustá oblačnost také Američanům znemožňovala nasazení průzkumných i bitevních letounů. Přes všechny tyto úspěchy se však už útok proti plánu spožďoval. Američané v Bastogne se odmítli vzdát a na jiných místech zpomalovali postup německých jednotek zničené mosty i zoufalý nedostatek paliva. Mezitím se spojenci začali z prvního překvapení vzpamatovávat. Eisenhower okamžitě podnikl kroky, jež měly situaci v Ardenách stabilizovat. I když tím některé americké generály rozhněval, zbavil Bradleyho velení 1. a 9. americké armády a pověřil jim Montgomeryho, který byl severně od výběžku a tedy na vhodnějším místě. Montgomery jednal rychle. Obranu mostů posílil britským 30. sborem a 1. a 9. armádu vyslal kupředu, aby další postup Němců k řece zastavili. Zatímco Montgomery posiloval obranu na severu, obrátila se Pattonova 3. armáda bleskově o 90 stupňů a udeřila na jižní křídlo Němců. prosince 3. armáda prolomila německé linie a probila se k obráncům Bastogne. Mezitím se počasí vyjasnilo a spojenecké letectvo mohlo na Němce, kteří se v důsledku nedostatku paliva zastavili u Dinan, konečně udeřit. Spojenci nápor Němců zachytili a teď začali mohutný výběžek linie vytvořený německým postupem vyrovnávat. Spojenecké síly se setkaly u Ufalíze a koncem ledna už zatlačili Němce zpět na výchozí pozice. V bojích, jež se později staly známými jako bitva o výběžek, ztratili spojenci na zabitých, raněných a zajatých téměř 90 tisíc mužů, z drtivé většiny Američanů. Němci ztratili 120 tisíc mužů,
Mnoho z nich proto, že Hitler odmítl souhlasit se včasným ústupem, i když už bylo jasné, že ofenziva selhala. Bylo zničeno 600 německých tanků a velké množství další těžké výzbroje. Produkce německého zbrojního průmyslu za celé měsíce zmizela v nenávratnu. I když v bitvě o výběžek zaznamenali spojenci jasné vítězství, postavili boje v Ardenách Eisenhowera před nepříjemná fakta. V prvních fázích se morálka Američanů úplně zhroutila. Tisíce vojáků dezertovali a poprvé po téměř 100 letech byl příslušník americké armády popraven pro zbabělost. Pro vrchního velitele to bylo varovné znamení a situaci ještě stěžoval přístup polního maršála Montgomeryho. Krátce po bitvě Montgomery veřejně prohlašoval, že to, že byl dočasně pověřen velením amerických 1. a 9. armády, zachránilo Američany před jistou porážkou. Američtí generálové zuřili a Eisenhower pohrozil, že pokud Montgomery nerezignuje, udělá to on sám. Počátkem roku 1945 tak anglo-americké vztahy klesly hluboko pod bod mrazu. Nakonec byla krize odvrácena tím, že se Montgomery Eisenhowerovi omluvil. Dokonce i ctižádostivý a tvrdohlavý britský maršál byl nucen připustit, že teď, když se spojenci chystají k závěrečnému velkému útoku proti nacistickému Německu, znamená jednota vše. Fáze čtvrtá. Postup Greenu. Německý protiútok v Ardenách dokázal zdržet postup spojenců Greenu jen o 6 týdnů. Ke konci ledna 1945 už byly téměř všechny zásoby potřebné pro velký útok na místech a všechny 3 spojenecké armádní skupiny byly připraveny zahájit ofenzivu. Každá z armádních skupin měla dospět k Greenu na základě svých vlastních plánů. Montgomeryho 21. měla zahájit 2 útočné operace s krycími názvy Veritable, tedy opravdový, a Granát, obě 8. února. Oba útoky měly být vedeny hustě zalesněnou oblastí zvanou Reichswald. Spojenci však nevěděli, že německá 1. výsadková armáda vybudovala v Reichswaldu silná obranná postavení. Ve prospěch Němců mluvilo i počasí. Zimní sněhy začínaly tát a jarní deště a bahno mohly pohyblivost útočníků silně snížit. Operace Veritable, tedy útok 21. armádní skupiny na severu, začal podle plánu, tedy 8. února. První obranné linie drtila nejmohutnější dělostřelecká příprava, k jaké kdy na západě došlo. Když však britské a kanadské jednotky vnikly do lesů Reichswaldu, 1. výsadková armáda se bránila tak odhodlaně, že své pozice udržela déle než týden. Nakonec Kanaďané a Britové dobili města Cleve a Goch a obsadili západní břeh Rýna od Emerichu až po německé město Wesel. Jižní operaci 21. armády, operaci Granát, měla zahájit americká 9. armáda útokem směrem na Düsseldorf a Kolín. Proti Američanům tu stály divize německé 15. armády.
Operace měla být zahájena současně s útokem na severu, ale Němci otevřeli přehrady na řece Ruhr a většinu oblasti zaplavili. Body řeky Ruhr opadly až za 2 týdny a teprve pak mohli Američané postoupit dál. Jejich útok byl úspěšný. 2. března 9. armáda obsadila postavení na západním břehu Rýna. O 2 dny později dorazili k řece i jednotky 1. armády a 5. pronikli do předměstí Kolína. Němci bránili Kolín mimořádně houževnatě. Obránci bojovali o každou hromadu sutin a spojenci odpor likvidovali jen pomalu a za cenu těžkých ztrát. Kolín se konečně vzdal až za další 2 dny. Na jihu útočila 12. armádní skupina jednotkami americké 1. a 3. armády směrem k Rýnu. Proti nim tu stály německá 5. pancéřová, 15. a 7. armáda. Spojenci zde postupovali úspěšně a Eifelskou hornatinou mířili k městu Koblenz. Cílem postupu spojenců k Rýnu bylo zatím jen obsazení západního břehu. Když se však 7. března jednotky pravého křídla 1. americké armády přiblížili u města Remagen až k řece, zjistili, že tu stojí nepoškozený most. Když 9. tanková divize útočila na Remagen, očekávala, že Němci železniční most přes Rýn vyhodili do vzduchu. Ve skutečnosti však hlavní nálože selhaly a záložní sice konstrukci mostu oslabili, ale nezničili. Úžaslí Američané začali okamžitě přechod přes řeku zajišťovat. Američtí velitelé Bradley a Eisenhower o možnosti získání nepoškozeného mostu přes Rýn prakticky neuvažovali. Pro tak nepravděpodobný případ nebyly zpracovány ani žádné operační plány. Teď mohl Bradley jen hnát nejbližší jednotky k mostu a přes něj tak rychle, jak jen bylo možné. Téměř současně začaly ženisté stavět proti proudu 2 další provizorní mosty. K večeru 1. dne bylo už předmostí na východním břehu Rýna plné amerických vojáků a výzbroje. Teď bylo úkolem 1. armády předmostí zajistit a téměř současně udeřili její jednotky směrem k dálnici spojující Frankfurt a Kolín. Zatímco se 21. armádní skupina blížila k Rýnu u města Wesel a na středním úseku u Remagenu bylo zajištěno předmostí, postupovali úspěšně i 12. a 6. skupina armád. 3. armáda se přibližovala k městu Koblenz
a 7. spolu s pravým křídlem 3. armády zahájili operaci Undertone. Jejímž cílem bylo vyčištění prostoru u Rýna mezi městy Koblenz a Štrasburg. Francouzská první armáda pak u Kolmaru zlikvidovala poslední ohniska odporu a koncem března 1945 už spojenci měli obsazenou linii probíhající po celé délce Rýna. Ztráta mostu u Remagenu byla pro Němce zdrcujícím úderem. Největší německou řeku překročil nepřítel téměř bez boje. Když zprávy o této katastrofě dospěly k Hitlerovi, nepříčetně se rozhořil. Vrchní velitel Wehrmachtu na západě polní maršál von Rundstedt byl zbaven funkce a důstojníci, kteří nedokázali most zničit, byli zastřeleni. Hitler byl rozhodnut zničit most u Remagenu za každou cenu a tak byla poprvé a jedinkrát nasazena raketa V2 jako taktická zbraň. Útok nebyl úspěšný. V náporu po celé délce Rýna, přímo proti srdci Německa, už spojence nemohlo nic zadržet. Fáze 5. Překročení Rýna. Ještě předtím, než se 3 spojenecké skupiny armád přiblížily k Rýnu, začaly už štáby každé z nich zpracovávat plány na jeho překročení. 21. skupina armád polního maršála Montgomeryho měla v plánu mohutný obojživelný útok s krycím názvem Operace Plunder. Přes celý kontinent sem byla přepravena vyloďovací plavidla a 250 tisíc tun materiálu. Montgomery měl v úmyslu dobít s pomocí 3 mohutných armád a 5 000 děl za Rýnem solidní předmostí a pak, aniž by se zastavil, postupovat dál do vnitrozemí. Operaci Plunder měla podpořit operace Bar City, útok vedený americkou 17. výsadkovou a britskou 6. výsadkovou divizí s 3 000 letadel a kluzáků. Tyto síly měly být schozeny na východ od Rýna a zvětšit dobytá předmostí. Operace Plunder a Bar City měly být zahájeny 24. března. Zatímco 21. armádní skupina prováděla závěrečné přípravy k překročení Rýna, Bradleyho 12. armádní skupina, zahrnující i Pattonovu 3. armádu, dokončovala své vlastní plány. Pattonovi muži dospěli k Rýnu později než Montgomeryho vojáci a na nahromadění velkých objemů paliva a munice už neměli čas. Bez ohledu na to chtěl Patton postupovat dál. Chtěl překonat výkony první armády u Remagenu a především při překročení Rýna předhonit Montgomeryho. V noci 22. března za necelé 2 týdny potom, kdy Pattonovi muži dorazili k řece, dobyla 5. divize významné předmostí. Patton Montgomeryho předběhl o celé 2 dny. V noci na 23. března zaútočil mohutný svaz bombardérů Lancaster na německé město Basel, proti němuž za řekou stála Montgomeryho 21. armádní skupina a připravovala se k zahájení operace Plunder. Po krátké, ale intenzivní dělostřelecké přípravě začali spojenci řeku překračovat. Pod ochranou kouřové clony přechod přes Rýn pokračoval po celou noc a celý další den. Odpor Němců byl jen ojedinělý.
24. března v 9 hodin ráno začal severně od Vézlu vzdušný výsadek. Přestože německé protiletadlové baterie způsobily výsadkářům i jejich kluzákům řadu ztrát, proběhl výsadek úspěšně. Parašutisté se brzy spojili s pozemními vojsky a chystali se k útoku přímo na Vézl. Německá první výsadková armáda město odhodlaně bránila, ale 25. března už poslední obránci buď uprchli, nebo byli zajati. Do tří dnů se už předmostí u Vézlu rozšířilo na plochu 40x40 kilometrů. Díky tomu, že 21. skupina armád získala předmostí u Vézlu, ocitli se Montgomeryho muži přímo na prahu Porúří, významné německé průmyslové oblasti. První armáda 12. armádní skupiny dále překračovala Rýn u Remagenu, zatímco Petnova 3. armáda získala severně od Oppenheimu další dvě předmostí. Mezitím u Wormsu překročila řeku 7. armáda a u Germersheimu francouzská 1. armáda. Ke konci března byl už na východním břehu Rýna celý řetěz spojeneckých předmostí. ...28. března oznámil generál Eisenhower, že západní spojenci nebudou dobývat Berlín. Přestože na jaltské konferenci spojenečtí vůdci dohodli, že po válce bude Berlín součástí sovětské okupační zóny, Britové a zejména Winston Churchill stále věřili, že by na hlavní město Německa ještě mohli zaútočit. Až by se Němci vzdali, připadlo by tak západu mnohem větší území. Eisenhower však tyto představy nepodpořil. Zdálo se mu nesmyslné dobývat za cenu lidských životů území, které by stejně muselo být po válce předáno Sovětům. Americkým nesouhlasem s postupem na východ nebyl zklamán jen Churchill. Zuřil i Montgomery, i když ze zcela jiných důvodů. Hlavní město Německa leželo přímo před ním a Montgomery se těšil, že získá tu nejvyšší cenu celé války v Evropě. Navíc Eisenhowerův rozkaz ještě oslabil jeho úlohu při obklíčování Porúří. To měla provést Bradleyho 12. skupina armád a Montgomeryho síly ji měly pouze podporovat. Vyhraná bitva. Německá armádní skupina B po celé týdny oblast Porúří posilovala. Většina průmyslových kapacit byla i nadále v provozu, ale vzhledem k přesně cílenému spojeneckému bombardování železničních uzlů, mostů a viaduktů bylo Porúří od zbytku Německa téměř odříznuto. Přesto vše Hitler považoval obranu této oblasti za životně důležitou a celé Porúří se mělo stát jedinou velkou pevností. Přímo v Porúří měl své velitelství i velitel armádní skupiny B, polní maršál Model. Měl k dispozici 15. armádu, 5. pancéřovou a řadu jednotek z jiných útvarů, celkem více než 200 000 mužů. Rozkaz zněl bojovat až do samého konce. Spojeneckou strategií likvidace mohutného soustředění německých sil v Porúří bylo obklíčení celé oblasti pomocí dvou mohutných náporů.
28. března vyrazilo z předmostí na Rýnu 7 armád a zaútočilo na německou obranu. Podle spojeneckého plánu měla britská 2. armáda na severu postupovat podél řeky Labe na Hamburg. Kanaďané, kteří vyrazili o několik dní později, měli vyčistit Holandsko a severní německé pobřeží. Mezitím měla Pettonova 3. armáda zaútočit na střední Německo a na jihu 7. americká a 1. francouzská postoupit k Dunaji. Ve středním úseku měly americké 1. a 9. armáda obklíčit Porúří a část jejich jednotek měla postupovat dál k Labi. Řeku neměly překročit žádné spojenecké útvary. Území na východ od Labe mělo být přenecháno Rusům. V úvodní fázi ofenzivy zaútočila 2. britská armáda na severovýchod, zatímco americká 9. na jejím pravém křídle udeřila na německou armádní skupinu B a začala obcházet Porúří. Současně 3. armáda navzdory houževnatému německému odporu dobila Frankfurt a u Giessenu se setkala s 1. armádou. Německý 89. sbor se tak ocitl v obklíčení a mezi skupiny armád B a G byl zaražen hluboký klín. 1. armáda uzavřela obklíčovací kruh kolem Porúří a 1. dubna se u Lippstadtu spojila s 9. armádou. V Porúří teď byly obklíčeny německá 15. armáda, 5. pancéřová a většina 1. výsadkové armády. Porúrské kapse na ploše asi 80 x 110 km tak byla obklíčena poslední velká koncentrace německých sil na západě. Spojenci podnikli řadu pokusů, aby německou obranu prorazili, ale jejich útoky byly slabé a nekoordinované. Němci se na východě pokoušeli sformovat novou 11. armádu, která měla provést průlom a Porúří osvobodit. Ale podařilo se jim shromáždit jen hrstku oslabených divizí. Mezitím bojové jednotky SS uzavřené v Kotli podnikaly řadu nebezpečných protiútoků, jež spojeneckým velitelům způsobili řadu horkých chvil. Generál Bradley se teď rozhodl obklíčené německé armády v Porúří zlikvidovat. Výsledkem tohoto rozhodnutí byly 3 týdny obtížných a ne příliš úspěšných akcí. Třeba, že se některá města a městečka ihned vzdala, hájila jiná místa německá obrana s fanatickou odhodlaností. Třeba, že k překonání posledního odporu potřebovalo 18 amerických divizí téměř 3 týdny, byl výsledek bitvy v Porúří jasný předem. Ale rozsah vítězství nakonec udivil i spojenecké velitele. Když 18. dubna německá obrana konečně ustala, padlo do zajetí 317 tisíc německých vojáků, včetně 25 generálů a jednoho admirála, tedy více než při obrovských střetech u Stalingradu nebo v Tunisku. Na ojedinělá ohniska odporu naráželi spojenci až do samého konce, ale jejich tažení do německého vnitrozemí už nic nemohlo zastavit. Při rychlém postupu německém se spojenci stále více přibližovali k Rusům, kteří z druhé strany postupovali k Labi. Mezi předními jednotkami obou stran mohlo omylem dojít ke střetům. Aby toto riziko snížili, vyměnili si Rusové s Američany styčné důstojníky a vymysleli řadu rozpoznávacích znamení. Konečně se 25. dubna 1945 jednotky Rudé armády a západních spojenců setkali na Labi u města Torgau. Byly to útvary 5. sovětské gardové armády,
a 69. divize 1. americké armády. Německo bylo přeseknuto vedví. Po bitvě. Zatímco spojenci na své straně Labe likvidovali poslední ohniska odporu, zahájili Rusové útok na Berlín. Město, kde se v bunkru hluboko pod říšským kancléřstvím ukrýval Hitler a jeho poslední věrní, se změnilo v hromady sutin. Zbývající německé jednotky fanaticky vzdorovaly až do konce. Než se Berlín 2. května vzdal, zahynulo ve městě 300 tisíc Rusů a dodnes přesně nezjištěný počet Němců. Dva dny před pádem města spáchal Hitler ve svém bunkru sebevraždu, odpor Němců však pokračoval. Protože si nedělali iluze o tom, jaký osud by je v rukou Rusů očekával, byla řada německých jednotek odhodlána probojovat si cestu na západ a vzdát se Američanům nebo Britům. Aby jednotkám na východě získali čas, bojovali německé útvary na západě dál, i když se už dávno měli vzdát. Čtvrtého května se německé síly v severní Evropě maršálu Montgomerymu bezpodmínečně vzdali a o tři dny později se Eisenhowerovu štábu vzdal i zbytek německých armád na západě. Téhož dne Eisenhower oznámil, že spojenci svůj úkol dokončili. Německo bylo zcela zničeno a po šesti dlouhých krutých letech válka v Evropě skončila. Na českém znění spolupracovali Richard Honzovič, Karel Sýkora a Jiří Ackermann. České znění pro TV Max vyrobila firma Vacek.